Kamu sih? Do toho bílého bojskou se Linda dala být záležet, tak jak se domluvili předtím. Teď tady trošičku jeden celový přidala, tak půjdeme ještě jednou. A teď už má Linda i lepší přilnutí, ona se na začátku víc jako byla strašně schovávala za udinu, teď už je to lepší. Samozřejmě se stále schovává a nabídí.